V sobotu 23. června se na Lázeňském náměstí v Luhačovicích konal šestý ročník festivalu pěveckých sborů pod názvem Svátek sborového zpěvu. Organizátorem tohoto festivalu je smíšený pěvecký sbor Janáček Luhačovice. My jsme zpočátku si mysleli, že to bude pouze záležitost místních sborů, čili sborů z nejbližšího okolí, a to bylo hrozně fajn, to byly ty první dva ročníky. Moc jsme si toho cenili, protože tady v okolí máme výborné sbory a už jenom to, že jsme společně zpívali, vedlo k další nějaké konkrétní spolupráci. Tradičním hostem byl pěvecký sbor Coro Laudamus z partnerského města Piešťany, který od počátku dával festivalu mezinárodní punc. Tím, jak se tento svátek rozrůstá, se zvětšuje i perimetr oslovených sborů ze zahraničí. Letos tak pozvání přijal vzácný host, sbor Našir ze švýcarské Ženevy. Našir, neboli Zpívejme, má široký repertoár, který zahrnuje jak synagonální liturgie, tak populární a lidové písně evropských i mimoevropských národů. Sbor, který vede Tamara Francová a v jeho řadách zpívají členové osmi různých národností, potěšil publikum také dvěmi českými písněmi. Byl rok 2015, výročí Jana Husa, a ve švýcarské Ženevě k jeho odkazu pořádala Filozofická fakulta měsíční mezinárodní seminář a my jsme dostali pozvání jednak od té univerzity, jednak od Českého spolku Beseda v Ženevě a měli jsme tam tři koncerty. Tak letos jsme na oplátku pozvali pěvecký sbor Našir, což je sbor liberální židovské církve v Ženevě, aby si zaspíval u nás. Nesmíme zapomenout také na sbor Cantabos Orlové, který byl čtvrtým účastníkem akce. Celý festival by se ale neobešel bez výrazné podpory sponzorů. A pokud budou tomuto svátku i nadále nakloněni, mohli bychom se třeba už příští rok těšit na ještě více sborů. Letos se nám na festival už hlásili i z dalších měst slovenských, ale protože zatím se nám nepodařilo získat větší grant nebo podporu ze Zlínského kraje, tak vlastně musíme víc všema penězma, které máme k dispozici. Děkujeme za ní moc od města a od sponzorů. Je to pro nás nesmírně důležité. Jinak by asi ten festival se rozrostl do dvou dnů.